Čas. Jo. Šach. Prdele. Šach. Hovnot. Šach. Jdi už do prdele s tím svým šach, vole. Šachmat. To jdi do prdele, vole. Platíš další rundu. Tak to ne, stejně podvádíš, vole. No teď si na to kápnu. V šachách se přece nedá podvádět. Tu, že jo, vole, to jde. No to nejde. Buď seš chytrý a vyhráváš, nebo seš blbej a prohráváš. Tím chceš jako říct, že já jsem ten blbej a ty seš ten chytrý, jo? Ne, tím chci říct, že šachy jsou královská hra, víš. Lazar, Fando. Čau, chlapi. To je? Dobře. Blbě. Sedneš si? Ne, já jenom tohle nechám Tondovi tady a mažu zas. No ten už tady nedělá. Jak to? Jo, ty to nevíš. Co? No jeho to nebavilo, tak se tady na to vyflajznul, no. Dobro. Teďka je tady takový nový týpek. Jmenuje se Šišlák. Šišlák, jo? No. Dobrý. No, docela dobrý, viď? Ten musel se ve škole dostat pořádnou čočku. To jo, no. Pavla, Tudinka. Děkuju. Pane Šišlák. Jak jste mi to ve? Co? Jak jste mi to řekl? Pardon, jste ten nový číšník, ne? Novej sísník jsem, ale jmenuji se Zehák. Tože? Že novej sísník jsem, ale jmenuji se Zehák. Jo, jak? Zehák. Jo, no tak promiňte, to já jsem se splet. Ne, co chcete? Potřeboval bych si zarezervovat stůl u vás a tohle, kdybych si mohl u vás nechat. Co to je? Dort. Proč mě chcete dort? Budeme večer slavit, tak to má být překvapení, jako. Pojďte za mnou. Dementi, vole, no. Dáme ještě jednu. Jasně, ale teď hraju s tvojíma. Čach. To byl vtip. To byl vtip. Sem chodíš často? No, když sem jdeme na pivo, no. Tamhle s těma šachy jste mi. Ne, s těma ne. Jsou nějaký troubové. Ale Pranto, ještě mi dlužíš toho panáka. Se na ně podívej. No. Má. Vázení tady je, to je dobré. Cože to? Vy kam, vy je tady ve velvé.
No, to já vím. Teď jsem tady byl odpoledne, ne? Jak jsem vám tady něco nechával? Jo, jste vy, jo. Jsem vás v tom saku vůbec nepoznal. Já tady mluvím, víš? Budete jíst? No, to budeme, no, děkuji. Hotovky už se máme. Ze specialit smazák do sly, ptáčky do sly, získy do sly, kuzecí výval, hovězí výval do sly, slízková do sly, guás do sly, smazený kapsik není, topinka do sly a nakládaný helmelin taky do sly. Tak já se dám pivo. Jaký to bude? 10. Zašel sud? Tak tmavýho Pernštejna si dám. Taky do sly. Dobře, a co lahová Plzeň? Nechte mě hádat, taky není, že jo? Ne, tu máme. Tak já si dám lahovou Plzeň. Lahová Plzeňka. Jen tak pro zajímavost, jaký jiný piva tady dneska máte? Žádný, jenom lahovou Plzeň. No, tak proč se mě ptáte, jaký chci pivo? Po vás taky lahovou Plzeňku? Prosím vás, víno máte? Když se podíváte do seznamu, tak to poslední. Tady. To je modrý Portugal. Přesně, tak je to napsáno. No, to není moc vidět, je tam nějaká zaschlá omáčka, nebo něco takový. Já si ho dám. Jenom vás musím upozornit, že toalety po pány nefungují, takže budou muset chodit na dámy. Mě to nechutná? Moc ne. Mě to zachutnalo. To je dobře. No tak když ti to nechutná, no, tak fajn, no. Můžu odnést? No, děkuji moc. Já si mám pivo ještě. Lahová Plzeň. Tak jak to dopadlo s tím prodejem? S jakým prodejem? No, tak minule si říkal, že jsi musela posuzovat nějaký nevýhodný smlouvy, že se na to ještě musíš podívat. Jo, tohleto. No. No, to už je vyřešený. Že jste se dohodli. Lahová Plzeň. O čem jsme tam mluvili? Jestli jste se dohodli na těch smlouvách. Jo, no dohodli, no. Co jsme se nedohodli, viď? Aha, tak to musí být ale vyčerpávající, ne? Pořád se s někým takhle dohadovat. No tak víš co, no. Jako vedoucí manažér prostě. Musíš dávat bacha, aby tě nepřechceli lidi, no. A to si píš, že by tě vždycky hodně rádi přechceli. Když to řeknu takhle zase, no. Prostě jde o prachy, viď? Aha. Já jsem si zrovna nedávno říkala, víš, jak se teď každá práce začíná jmenovat tak jako hrozně honosně, že vlastně každý zaměstnání má v sobě slovo manažer, jako třeba office manažer, nebo interiérový manažer, nebo team manažer. A přitom jsou to jenom takový jako vznešený názvy pro práce, jako je uklízečka nebo sekretářka, víš. No, to ono. Ty vole, Robine, na tebe pohled, ty krávo, vole. No ty vole, ty snad to pivo musíš pít od raného dětství, nebo co, ty vole? Jinak si to nedovedu vysvětlit, ty vole. Má. Nestrašný. Co, kuci? Prdel, vole. Kdo vyhrává? Háde. Protože podvádí. Čovaj, jak se dá podvádět v šachách? Hele, buď jsi blbej, nebo jsi chytrý. Ti taky do prdele, jste se na mě domluvili.
Nazdár, Frantíku. No nazdár, ty uličníku jeden. Čau. Máte tady volno? No tyhle, není židle tady. Židle. Ale není židle, je židle. Yeah. Olejená, ty dneska byste nevěřili. Jak to, že jsi jela ty ryby na víkend? Ale měl jsem, prosím tě, ale včera jsme tady s klukama prolili krkem půl hospody, rozumíš? A mě bylo tak blbě, že jsem se na to vysral. Budeme radši, kdybyste nám ty talíze vracel v celku. Co? Budeme radši, kdybyste nám ty talíze neozbíjel. Ne, prosím tě, dobrý, nech to tady, a to pak jsme tu až půl a ten hajzel. No. No a nezlob se na něj, on je to takový náš popletavej, popleterej, co? Víš co, ono mu furt všechno padá z ruky. No. Víš, Frantíku, co? A no tak, když si dělám hlínu, ne, z tebe, co? A vy? A co si dáš? Tak malou desítku. Není. A co malýho kozla? Dosel. To jsme to jako včera všechno vypili, jo? No, to jste to jako vypili. Tak aspoň máš kšeft tady, ne? No já toho nic teda, vole, nemám. No a co máš teda, vole? Nic. Taková neplacený přesčas. A je za pivo, co máš ty přesčasy? Váhovou Plzeň. Uak, si dám asi váhovou Plzeň, vole. A si dělám hlínu, ne, vole? Já, vole, smíchy padám na prdel. A dobře, tak česky, dám si láhovou Plzeň. Já to jsem pochopil. No tak šup, ní pro ní už. Utíkej. Hop. Já bych teda jako pít neměl, jo. Ale já to asi za chvilku spálím, víš co, venku mám auto, to by byl průšvih. Když jsem se vrátil ze servízu s autem, víš, jsem si nechal přelakovat přední kapotu. A to trvalo celý pravěk, než jsem zase sehnal tu svůj bledě modrou barvu. Jak to, že jsi to lakoval? Ale prosím tě, nějaký kreter mi to před týdnem objel klíčem. No fakt to. No tak hele, člověk si takhle normálně jezdí, vi? No a pak je to nějaký poser a objede, no. To bys blil. Ale málem jsem si do toho servisu vracel zpátky, rozumíš, jo? Jo. No protože tady jde za rohem, za Jeřábkem, jsem si nevšiml, jak je tam ten vykopaný kanál, jo? Tak jsem do něj málem zahučel. No a ty líní vepřáci tam nedají ani cedulku, jo, nebo odrazku, prostě nic. No kdybych tam býval zahučel, no tak jsem se do toho servisu vracel zpátky. No to bych byl za úplnýho blbce. No, to jo, no. No, tak to víš, jo, víš, no. No nic, ale kam se ztratil minule vůbec? Já? Kdy minule? No jak jsi byl u mě, jsi půjčil ty pruty. No kde jsi byl? Kam jsi šel, vole, no? Něco přišlo do toho najednou a tak a musel jsem. Jsem mu pouštěl video víc dovolení, jo. Jsem byl na Džerbě, víš, mimochodem jako doporučuju teda, jako jo, Džerba paráda, teda, to ti řeknu teda. A mu všecko dobrý, no, tak jako Džerba, vole, no. No, a jak tak koukáme, tak jsem si najednou všim, je on vypad ani nevím kdy, a já jsem tam zůstal sedět jako blbec sám, viď. No já jsem si vzpomněl, že to má, víš, jak jsem musel, no, jít narychlo. Ne, to je jedno, ale on pak stejně volal o půl hodiny později Pepík a chtěl ty pruty půjčit, tak jsem mu je teda půjčil, víš. Hele, a pouštěl jsi mu video taky? Ale video jsem mu nepouštěl, když jsem to dokoukal, zrovna to by pak byla strašná nuda, víš. Pívečko, parádička, díky. Dobrý. No. A kdo pak je tohle, ha? To je Katka. Jo, tak Katka, jo. No jo, ty víš, jak si zařádit, co? Víte, hele, co ty, Franto jeden, uličníků, co ty? Jo, víte, hele, ha? Ale no, tak ty, Franto jeden, ufrantovanej, vi. Mějte ten parádní oblek, víte, no ne, co? No tak jako, tohleto sako. Jsem o něm naposledy viděl, když zemřel Kája Trudovec. Víď, Frantíku? No ale štramák se, až vypadáš dobře. Víš co, to by se jenom ta škádlíme, my jsme jinak kámoši, vi? Že jo, viď, Franto, co? Hej, ty paravko, ti říkám, že musíš jít z víc polívky. No tak, ale jinak, já jsem nějaký Jarin. Ahoj, čau. Ahoj. Ahoj, těší mě. O.
ty jsi Káča, veď, vole. Mm-hmm. No, ty, to je hezký jméno, jako, to je jako paráda. Víš co, jsem znal taky jednu jakou Katku a to byla fakt, ty, těžká pohodářka, víš co. No, dělala tady v kanclu u starýho Duška, jo. Pak ji vyhodili a šla dělat na výčep do hospody ke spocení bábě. Ty, ty nebudete věřit, co se mi tam jednou stalo. Parádička, co? My jsme se tady také sešli. Taková pěkná náhoda, co? No, my jsme si sem přišli pokecat s Katkou. Mm-hmm. Sami, jako. No ne, v pohodě, tu já vám dám za chvilku stejně pokoj. A jim tady musím dneska znovu vymalovat hajzel. Vymalovat hajzel? No jo, ty. Já jsem se tady včera zeblil jako kozel, ne? Jsem slíbil, že jim to natřu. Ne, v pohodě, Káčo, lidu. Do polívky to se nám udali. I když tím samým kýblem, co jsem do toho ten blivaj zdával, ten používají naloupaný brambory. A si dělám hlínu, ne? Vy mi taky všechno sežerete, prosím tě. Ty padavku jedna. Já ti říkám, Franto, pro tebe je to nejlepší u traktoru. Nošení beden je prostě pro tebe špatný. Ne? U jakýho traktoru? No u nás, viď, na firmě, že jo, Frantíku, no hele, jezdí jak ten slavný závodník německý ve formuli, jak se jmenuje, oj, ten, co jezdí tím autem, Kličko se jmenuje, viď ty, Kličkové. Aha, u traktoru, jo, to já jsem myslela, že on pracuje jako produktový manažer, on nepracuje jako produktový manažer. No, jako to jo, to on jako manažeruje ve firmě, no. Ale když zrovna teda nemá schůzku s jinýma manažerama, že jo, a tak, no tak se běhne z kanceláře dolů, že jo, a traktoru je jak vzteklej, no, proto teda jako mluvím o tom traktoru, no. Že jo, veď, Frantíku? No. No. Jo, jasně, jasně, to už je jasný, že jo. No. To já jsem předtím jako netušila, že v bankovním sektoru se takhle jako traktoruje. To jsem fakt nevěděla. No, Honzo, jsem ráda, že jsi tady ukázal. No, já jsem jeden, v pohodě. Ježiš, promiň, nemám paměť na jména. Ne, to je v pohodě, vole, už mi řekli jí už, hele. To jsem znal jednou kluka a ten si přiznám, že ten mi říkal Haline. A ten tak strašně šišlal, že to, jak tady šišlá řehák, jo, tak to je úplný prd. To se vsadím, že ten kluk, když ho matka vyprdla v nemocnici, tak spadnul držkou přímo na dlaždičky, jo. Protože tomu nebylo rozumět vůbec, ale vůbec nic, jo. A když tak o tom přemýšlím, tak víš, komu byl podobný? Tady Frantovi, jestli to třeba nebyl jeho brácha, víš. Ale Frantíku, slyšelo se vychcat, nebo co? Tak to nejlepší. Cože? Že mám chodit s sedulema, nebo co? Že tě mluv pomalu, není ti vůbec nic rozumět. V klidu, tady je bordel, rozumíš? Říkal jsem všechno nejlepší. Jo, děkuju, tobě taky. To je poslední. Ty máš jako narozeniny, jo? Mám, no. Ty jo, jo už. To tomu pivu bude teda fakt pecka. Snachy, abych jim to tady znova zeblil, nebo co? Ale co, už no, tak si ho dáme, no, tak. Si dej, já si nebudu. No ne, počkej, tak to já zase, tak to jako celý nesešrtuju, jo. Tak snad jako, že by kluci nám tamhle. Kluci, srte se na ty šachy a pojďte si dát dorta, volové.